Takže tamhle to mám donést. Možná, že vám trošku přidám hru. Malinkou. -9, tak. So, you're gonna stay a while? It looks that To way. víš, že zůstanu. Great. I mean, it's good to have some help. No, pomoc nám bodne. OK, ale co se stalo ovci, to už se nedozvíme, že jo? Minulou noc. Thanks, Judy. Can you get some hay from the barn? Babičku, nebo teďka jsem nějak nekoukal, no nečet. Dobře, jdeme pro bábrly. O, ty umíš taky utíkat. Ahoj, proč nechceš mluvit? Jsi tak smutná. My name is Jody, and I'm gonna stay here for a little bit and help out. Tady budu s váma. I Budu hope vám that you pomáhat. don't mind. Proč ne? Nic, babi. Babi je jak bez života. This is beautiful. Did you make this yourself? No to je jasný. Jo, OK, váš. Je to jasný, že jsi to vyrobila. Oni dřív takhle pletli deky po generace. A tak je to normální. Tak. Z ní se nic asi nedozvím. No, můžu s ní něco? Bych tě odvést tamhle za ovcema. Vlna je přece potřeba vždycky. Nebudeš se taky, OK. Takže měl jsem dát vodu. A krmit ovce určitě, že jo? Co tady bude? Nikdy nechoďte k ovci ze zadu, vypadá to divně. Všechno? Dobrá, tak já jdu za mladým. Tak je dospěl trest. Jo, nepište velkýma písmenama. Mi nic neřekneš? Ne. Tak, kdo pak je tady dál? Koně. Je ta mrtvá ovce z minulé noci? Nebo spíš dvě? Co jí to pěkně rozsápalo, koukám, že jí to vzalo i srdce. Pojď. Kousek. No tak. To by to obráceně. Soustřeď tu energii, ať se dozvíme, co se tu děje. Jo, když to nejde tak to půjde jinak, že jo. No. Chvíle, už to mohlo být, ne? Jo. Samozřejmě, to jsou ty entity. Já měl pravdu. Wow.
Colombo by mě záviděl. Tam docela jich tady schořelo dost. Holca podívám okolo baráku. Jak to, že zas propad? Vím, že nemůžu odejít. Už bych to taky dělal, že jo? To je interakce venku. Tam jsou Mustangové. Taky ne. Hej! Já se chci pokecat. Zajímavý, oni tam mají ochrany nějaký tentononci v baráku. Amulety, takže jim to nic nedělá. Co takhle vyplašit koně? Ne. Koně plašit nebudem. Dobře, ještě tady jsem nebyl. Tady mají starou motorku. Určitě bude pojízdná, jenom stačí vyčistit. Holy shit. Ty vole, to je kousek, to bude aspoň 40 nebo 50 let stará. Vy z ní neudělali zloděje. Nějaký pérák? Ty řekni, že bluff nemám poprvé. Motor je v pohodě. No určitě tam budou nový svíčky. ale tohle holka nemáš za úkol. Kde máš kabel? Od indukční cívky. Světlo se mi nezdá. Dobrý. Pak super. Bez induční cívky a ono to nastartuje. Good job. Dobrá práce. Jo, dík. Mi to určitě nechají za to, že já tady makám. Ale já jsem to tady neprošmejděl celý. A tady může být ještě nic. Nahoru. Tak pojď. Help me, Aiden. Take it easy, Aiden. Just one bale, not the whole goddamn haystack. Tak jo, jdem nakrmit koně nebo ovce? Teďka přesně nevím, já se vám lidi za to omlouvám, ale co se dá dělat, že jo? Ale snažíš se. Sakiru. Hey, Jody! Lunch? Okay, let me just finish this first. Jenom tohle odnesu. Oni na sebe řvou a já jsem kousek od nich. Super. Takže hurá do ovčárny.
tak, zvládneš to. Put it down anywhere. Jdi to kam chceš. Thanks, Jody. It's lunchtime. Čas na oběd. Go and join the boys if Když you're se hungry. najíst s ostatníma, jdeš taky? Later. Později. I still have work to do. Už tohle dodělám. Okay, later then. Dobře, tak zatím. Dneska to budou těstoviny. Máme těstoviny. Trochu slámy. Neříkej, že jsi hladová. Have a seat. Thanks. Já budu u toho stát. Proč jejich otec nejí? Is it true that your grandmother hasn't spoken in years? To Yeah. by mě zajímalo taky proč. My father said she hasn't said a word since my great grandmother died. That's gotta be 30 years. Že od té doby, co vlastně její prababička umřela, tak nemluví. A co Navahové? Are there other Navajo ranches around here? Já bych řekl, že jsou There used to be poslední. about 50 some years back, but now there's just us. The others got scared off. The others Ostatní decided se to go live in the city. rozhodli přestěhovat do města. Not everyone wants to live in the desert. To není pro každýho, jenom pro ty silný. Jíí, ovce, já čet ovoce, ok, přízrak. When I Když jsem v opened the noci door last otevřela night, dveře, I a saw co something. jsem venku viděla? Jsem si jistá, Pretty sure someone was že outside. tam někdo byl. I don't know what she's Když o talking čem about. mluvíš, It's probably a jestli se dream. ti něco zdálo. Cože? Co ovce? I saw the dead sheep. What happened Co to se them? tady vlastně stalo? A storm. To ta bouřka. Utekli z ohrady a pak se tam zadusili. Do you always ask so many questions? Pořád máš tolik otázek? When I Když don't něčemu understand nerozumím, tak jo. something, yeah. Yeah? How about if I started asking you questions? Where you Kde come jsi to from? vzala, What you co tu doing here? děláš? You probably wouldn't like it, huh? No, to je stejný. So keep your secrets to yourself. And don't ask any more questions. Jo. Nech si svoje tajnosti a naše jsou naše prostě. Excuse me, I got work to do. Já už musím jít dělat. Ale Don't mind him, nic si z toho Jody. nedělej, Jody. He's okay when you get Dneska to know máme him. trávu. I'll bet. No, jasný. Když tu Well, zůstaneš, I guess možná I se better to get back to dozvíš. Paul, get mad. See you later. Mají z toho strach, snažíš se přežít, no. Babička bude hluchá. Well done, Jody. Koně. Co se děje s koněma? Let's see what Jay's doing. Whoa, Steve. Whoa. Proud and stubborn. Never wants to go in with the others. Ale půjde, neboj se. Do you mind if I try? Klidně. You worked with horses before? No, to jsem nepracovala. No. Go right ahead. Tak do toho. His name's Ashki. Jmenuje se Asky. Ašky. Proč ne? Hey there, Ashki. Don't be Neboj afraid. I'm just gonna come over there, Jenom se k okay? tobě přiblížím, jasný? Easy. No tak. Easy, boy. Klídek, kluku, klídek. Hej, když zvládnu toho koně, předpokládám, že Jay mi to poví, co se přesně děje. Tyvo. Ale směla hlavu na šrot.
Asi nepůjde jen tak. Počkej, nemáme tady nějakou trávu. Laso? By mohlo zabrat? Kam jdeš? Ne, nebudem se vzdávat. Jsi jediný venku? Ale pozor, už jsem blíž. Už jsem blíž. Dokážu. Ty mě očuchej, tak psa. Neposednej kůň. Můžu jenom dopředu vážení. Pojď koni. Kolikrát to budu opakovat? Nejde. Neexistuje, ale tenhle kuň prostě nechce. Dobře, já to vzdávám. Yep. That figures. I mean, Se I'm dalo glad you didn't čekat, go and ale get jsem to yourself nechala hurt trying to impress me. přizabít, že jo. If you want to take a Můžeš shower, it's behind si the dát bar. sprchu. Ladies first. It's fine by me. Haha. Počkat, ve stodole mají sprchu? Nebo za stodolou? Spíš tady vedle. Vedle. Tam mi mají přednost. Kudy se tam leze? A tudy. OK. Ty kráso, tam by se jeden nevešel. Rozhodně ne. Červenozem. A pak, že neprší, když je teplo. Pak, že neprší. Už tam je zase. Neboj, to byl šampon. Není to něco jako odejdi? And then the guy Chlapec left zdrhnul, running. víte co? And you know Nikdy, what? nikdy He ho was never seen neviděli. again. A je, už jsou tam zas. Tak je čas, aby jsme šli spát. Co se děje? Řeknete mi to konečně. Just go to Když your do room pokoje jde Jodie. and don't come out, no matter what happens. To už jsme slyšeli. Nás zajímá, co You tady remember the je. ship last night? I don't want anything to happen to you. Dobře? God, for God's sakes, Paul. What's going on here? Just go Prostě to běž your do room. pokoje. There's nothing you can do. Nic s tím nenaděláš. Ale my můžem. My je můžem zachránit. Hej, na to, že zadělali okno. Dobře, jdeme do neznáma.
Co to je? Mars? Schovávaj se za písečnou bouři? Hustý. OK, tady to nejde. Máte strach? Měli byste mít, já nedosáhnu na písek. Wow. Ty kurde, ty vole. Drhej. Au. Ne. Kejkám. Heidi, nechceš helpnout? Kurňa, co je to za démona? Počkej, nech mě! Vůbec nic nevidím. Stávej, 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 stávej! Wow. Tohle asi nerozdejchám. Oni chráněj ten barák. Také po všem. Jody, říkali jsme ti, že máš zůstat ve svém pokoji. Vždyť tě to málem zabilo. Co tady děje? Co je to za věc? Měl jsem mě poslechnout, zůstat uvnitř. Musíš mi říct pravdu, slyšíš? Řekni mi pravdu. To je Jade. Touží po krvi. Nic jiného ho nezajímá. Nic s tím nenaděláme. Nemůžeme bojovat s duchem. Duchové v tomhle světě nežijou. Takže to nemusí být jiný důvod. Takže vážení, nějaký jiný důvod, já bych řekl, že to je nějaká mega král, nebo královna. Už si ho můžu pohladit. Pamatuješ si na mě, Pešky? Už jsme kamarádi, ne?
just gonna put my A foot teď in na steer tebe and nastrčím climb na out today? nohu do třmenu a vyskočím, jasný. Vložím. Tak, pojď. Ty schodí, to je jasný. I need to figure out how to go forward. Hey, what do you think, Ashki? We're doing pretty good, huh? That horse is gonna have to tell me your secret. Tajemství. Listen, I'm headed over to the pasture to tend the churros. You wanna come? No jasně. Sure. Let's go then. Yeah! Máme výlet. Takže vážení na koni to neumím. Seděl jsem na něm 2krát. Je. Ti kdyby nechlastal slivovicu, že jo? Tam bude mrtvej ovcí podle mě. Je to má brzdy. Jedu na koni, jedu. Tak co ovce? Jedna ovce, druhá ovce, třetí ovce, čtvrtá ovce, pátá ovce, ještě nejdu spát, jdu si sednout. Medvěd! Look, I Ale know vím, you že don't want to o talk tom about nechcete it, mluvit. but I really Ale need to know fakt what happened potřebuji last vědět, night. co se v té noci děje. Does the Často spirit come chodím every night? vzduchy. It'll come for many nights, and then it won't show up for months. Několik měsíců se neukáže, But it ale always ends up nakonec se coming back. vždycky vrátí. Paul? And despite all this, Přes tohle všechno? your To, father co never váš táta nechce odejít? wanted to just leave? No. For Pro him, mě je the spirit ten is duch just, prostě part of the součástí land. téhle země. it's like the rocks Ta or the skála desert jako sand is písek something na you can't poušti, change, něco so you jako have to learn to člověk live with it. nemůže změnit. My turn to ask you some questions. What are you really doing out here in the middle of the desert? Prostě je tady doma, It feels like you're running narodil away se from tady, something. chce zemřít. Pravda? I guess I'm just trying to forget. You know, make a new Začít start. znovu, chápeš? Maybe I'm just Možná jenom running away from myself. utíkám sama před sebou. You're like us. Ty jako my. You also have Máš your svoje dark secret, don't you, tajemství, Jody? my máme svoje. Pravda. Mi říkej, že se zabouchla. Wants to tell you something. I Vytáhneš to z kapsy? Oh, Shazar? The bad boy shuck. She into this is. Na tohle titulky nemají. That was Paul. Musíme se There's no water vrátit, at the na ranch. ranči Something není must be up voda. with the well. I'm gonna have a look on my way back. I can go take a look if you want. Jo. Don't know if you'll be able to do much. I'll do what I can. Je Where's ta the well? studna, no. It's over there. It's got a windmill. Yeah. Shouldn't be hard to find. Okay. I'll see you back at the ranch. Okay. See you later. Počkej, teďka půjde pěšky? No proto. Ne, nenakopeš jí, že ne? Jsi na ní hodnej, viď? Je. Jeď. Zahřať tam za 3 aspoň. Nejede. Važení dochází nafta. O, konečně. Trošku přidřený pískem písty. Jedem.
Jo. Rychlost jednoho kamene. Tady to budeme muset roztočit. Že ti uteče, kuň. Předpokládám. Nikdo tady není, použijeme Aidin. Je to. Good work, Aiden. The pump's running again. Co pak se děje? Já můžu si vzít koně a jet se tam podívat, nevím, jestli tam nechce pěšky, jako vůbec ne. Za tím domorodcem nebo šaman, nebo co to je, nemůžu. Dobře, tak jdeme pěšky. Třeba zjistíme, proč se to tady vůbec děje. My tady ve třech. Jo. Hele, to bude spíš žírna, ne? Wow. Nebo nějaký pohřebiště šamanský. Šamanský bungalov, vážení. Jsem z toho nějaký nadšenej. Dobře. Dál. Jodie je tady sama, kdybyste náhodou nevěděli. Zkoušel jsem, jestli ID může něco udělat, ale jak tak koukám, tak to prostě nejde. Dalšího tu nic není. No, bude asi všechno. Ty kráso. Tomu se říká cestování rychle a zdarma. Proto se tak děje. Jinak kreslí něco. Co to bylo? Jo, to už bylo v ty sprše, tam u stodoly. Bude asi to zlo. Mám jít do jeskyně? A teďka to půjde na koni, ne? Jo. Pojď, můj Mustangu. Nejdřív zařadíme za jedna. Tak už se začíná rozpalovat motor. Ten 8válec, nebo kolik to má. Co přežili, nejspíš se ukryli někde tady. Lebo ne. Vůbec se mi to nelíbí, vážení. Ani Pinja by s tím nesouhlasil. Pojď, Pinja. Dupi dupi. Aha, tak to je město. Proč mě poslali zrovna sem? Kůň už dál nechce. Byl nějaký osadníci.
Máme žízeň, dáme si kaktus. V něm je voda, vážení. Proč mi to říká, Can you see anything, Aiden? že bych měl jít ke studni? Dobře. Mám vždycky takovou zvláštní dedukci. Šavle? Kde je šavle? Šavle! Jsem od ty šavle daleko. No ne, ještě tamhle. Šavle ukazují nějaký směr taky. Díky. Entity. Massacred the soldiers in the fort. Could it be Yates? Kdo by to jiný byl? Jinak vítej. Příjemnou zábavu. Historie a hry. Takže... Tady měli základnu. Ale proč, jak říká Jodie, proč je zabili, že jo? Proč je to monstrum zabilo, ten Yoshi, nebo jak on to vyslovuje? Z jakého důvodu? Že by ublížili těm vesničanům a to byl fakt nějaký velký šaman? No, nejspíš bych se měl vrátit, když mě začnou hledat. A přišlo to od hor. Neměli šanci. Nyní tady ještě nějaký meč. Že bych se dozvěděl víc? A tamhle. Okay. Dobrá, bobrá. Muškéta. Kousek. Navazujeme internetové připojení. Obě to byly ty malí. Už toho chudák holka nemůže. Dobře, tak já letím ke stromu. Ten bude někde přede mnou, ne? Umluvit to, zahřať tam už za 4. Jedem. Tam bude nějaký rozuzlení. Jo, že jsem nekoukal, kde ten strom je. No, bude stačit po cestě, že jo. Jo, tady nám nejde, takže tam. Tamhle je ten strom. Jeď, oři můj. A tankujem, až to půjde. To spíš vypadá jak něco jiného, z nějakého orgánu, ale nebudu říkat co.
Husák. Ďáblův křtán. Do teďka se přesně neví, proč se tomu tak říká. Jedna pověst říká, že There's nothing here. nic tu není, no. Ale něco tu... What's the connection? Jakou to má souvislost? Že tady strašně moc lidí umřelo. Can you see anything, Aiden? Zatím ne. Jo. Tady. Zrovna na tom stojí kůň, to se mi nelíbí. Máš dobrý ruce, koukám, holka. Masový hrob? Jo, to je jeden z těch. To jí tam přived. They were wearing these ritual masks. Zabilo ho až tady. They were killed by Chudák, umřel až tady. the entity. Já měl pravdu předtím, tyjo, že to byly entity. Ale jedna musí být nějaká obr. Mocná prostě. Jsou ty ostatní. Thanks, Aiden. Tím je zachráníme, nebo... Oni to chtěli podle mě zastavit, jenže se jim to nepodařilo, že jo? Takže to by museli být nějaký šamani. Z toho kmene, co Weird. zbylo jich jenom pár. This one has no talisman. Tohle nemá talisman. Hej, nebude to ta prababička? Co nemluví? This talisman. Pět, He put it around the baby's neck. 5 talismanů. Help me, Aiden. I've got to see what happened. Musíme zjistit, co se stalo. Okay. No, It all went by too fast. I didn't understand it. no. It's just all Já mixed tomu up. zatím taky nerozumím. It's as if something's missing. Něco chybí. Hele, I'll show the talismans to Paul. Maybe he'll know something. bude něco vědět. Takže já se vrátím na ranč. Jasný, ale přitom mi to připadá, že bych měl jít tam k těm stromům. A už se to neděje jenom v noci. No tak to je super. Jeď ale! Jeď! Nějak se mu tam nechce, mě taky ne. Co se stalo? Joshua přišel ve dne, běželi jsme domů, ale táta to nestihnul. Dělej, startuj, zatraceně. To víte, když jste vybrali všechnu naftu do toho koně, jo. The entity's coming back. We've got to get to the house. Musíme dovnitř. I don't think that's gonna help. Už teď nepomůže, nic jiného nám nezbývá. Slyšel jsem tátu, že mluvil s duchem? Babička to může zachránit, to podle mě je ta 5. osoba, co má mít ten medailon. Dobře. Tam běžíš! Jsi blázen?
Kde seš? Joshi, Joey, nebo jak se jmenuješ? Pojď dovnitř. Slyšíš? Prekeny, ohrady. Nemůžu mu pomoct, druhá je. Musím se zeptat ty paní. Prosím, už promluv. Ta deka. Se mu mělo to dítě, ale mý matka. Je jako její matka. Matky. Dala mi i tohle. Nice. Vemte si to na krk. 5. talisman. Je nějak spojit, aby to fungovalo nejspíš. Si pohnout. Ježišmarja. Tohle to všechno začalo. Need to watch carefully. Remember every detail. Oni to vypustili ven. To jsou hoši teda. Hoši předci. To oni povolali ješitu. Nevěděli si rady. Byli plní nenávistí vůči bílému muži. Povolali ducha, aby zabil nepřátele a přinesl úplatu. Ale obrátil se proti ním. Pořád neměl dost. Žíznil po krvi. Je to zpět. Přišel si i pro naše životy. Naši předci. Ti strážci, co brání váš dům, co udělali. Jo. To jsem říkal, že oni se snaží vlastně... No, jak je vrátíme? Otevřeli průchod. Takový nadlo pořád pamatuji, ale rituál už je dávno zapomnění. Já ho věděla. Viděla jsem ten rituál v té vizi. Připravím, vy můžete ze záklina začít zaklínat. Rychle. Blíží se. Tak jo, ona je jediná naděje a babička umí ten rituál. Ale jestli se mi to nepodaří, dopadne to špatně. Počkej, běž ven už. Oheň. Před domem musíme rozdělat oheň. Jo, nikdy sekírku nedržela a budeme tady štípat oheň, OK. Ty už štípneš i vlasy, neblbni. Kde bychom udělali oheň? Dobře, tak teď nějaký podpalovač. Benzín. Nebo naftalin bude stačit. Je to dřevo. Nemáš, kde jsi sebrala sirky? Oh. Jasmi, vím, co dělám, musíš dovnitř, ta bouře je za chvíli tady, nechýdži. Čím sami? Ty mluvíš? Vedi, tyč něco, jako můžeme nastrčit, načrtnout znaky, no tak to je jasný. Musíme udělat ten kruh, jak byl tam u toho stromu, ona musí teda udělat ten kruh. Do prčic. Já nevím, jak to bylo. Jednička. To je ono. Teď ty talismany, musíme vzpomenout, jak jednotliví šamani stáli.
Rukou, nohou. Ale jeden byl úplně někde jinde. There. That's exactly right. Okay. Dobře, pojďte všichni. Now each of you needs to stand next to a talisman. Na jeden z těch talismanů. There must be a soul attached to each one. A nevím, jak si babička stoupne, ona je na vozejčku. There's only 4 of us. Jsme jenom 4 a je 5 talismanů. Potřebujeme ještě 5. duši, jinak rituál nedokončíme. To je šílený, Jody. Jestli okamžitě nepůjdeme dovnitř, tak tady všichni chcípnem. Do prdele. Do prdele, potřebujeme ještě 1 duši. OK. Tohle mě jenom napadlo, já jsem to nehrál. How could I have missed that? Pojď! You're the 5th soul, Aiden. Get to your place. Já to nedávám! Já to musím udělat na ovladači, nezlobte se. That's it. We've got the 5 souls. Shibasani, start the incantation now. Kdo neumí tancovat, ať se tomu nesměje. To je vážná věc, tohle. Tohle Američani neznají, co to je. Dokázali jsme to, dokázala jsem to. Kráso, tak to nevím, vážení. OK. Hoši, snažte se za každou cenu. Ty kráso. Tak, vejvrati se vrátili, doufám, kam měli. Už je všechno v pořádku. Jody toho má jakože... Jody! Polipy. Babička umřela určitě. Nevím, vážení, co bych vám na tohle odpověděl. Aspoň momentálně ne, ale jo, hru si velice užívám. Je jako Heavy Rain. No white man has ever been to the place I'm taking you. My people have buried our Našli dead to, there for many hundreds of pohřbívá už years. stovky let. Takže jdeme na pohřebiště, spíš jedem na koni. Je to posvátný místo. A tady přišli na cigarety Marlboro, vidíte ten velký skalnatý převis. Ten kuň zahejbá doprava. Není fér. Hele, co tady dělá kuň? Že by tam byl jeho bratr? Takže je první bílá osoba. Zduř osmičko, která jde na to pohřebiště. Poděkovat, že babička zachránila. A to jenom, že tam přespala a zajímala se o to.
Já potkáš svý předky, holka. Jako nádhera. Neskažený Old Town Road. Stará dolní silnice. Nebo tak nějak. Koukám, stojí tam jako kdyby byli to, jak se křesťani. Jo, písnička. Takže jejich otec je mrtev a babička je mrtvá. Pustíš, pochopíš. Což rovnou můžu pustit 80. diskotéky, ne diskotéky, ale dechovky. These are the bones of your ancestors. I'm sure they would have Určitě bych wanted to be chtěla buried být alongside their pohřbenou own mezi people. svými. Tak jo. Už zbyli jenom 2 z tohohle kmene. Ale mají tady jednu dívku. Mohli by založit malou školku. Could have saved Paul. Mohli jsem Paula zachránit. Ano, Paula jsme mohli zachránit. I know I could. Don't blame yourself. Nevyčítej si to. My Jo, father otec je is with teď Shima-san s and his Šinami a ancestors. ostatními předky. He's happy where he is. Určitě tam šťastný. Teď už o nic obtěžovat nebude, to je pravda. Jednou se narodíš, jednou odejdeš. Takže co se dá tady ještě najít? Měl bych se tu porozhlídnout. Já myslel, že si tu lopatku praští. Ne. Jo, že oni tam přispějou. Jasně, aby Jodie byla v hrobě. Tý původní prostě nedá ještě spát? Kde on byl? On byl tam nahoře, tak já se tam juknu. Po mně chcou. Mě totiž tenkrát ty prapředkové udělali chybu, otevřeli ten portál, tady to teďka bylo vysvětlený. A ty entity se dostaly a pak vyšla jedna velká entita, která měla ráda strašně krev. Trošku nějak nestih. Tam vylist až nahoru. Tajná jeskyně. Kdyby nechtěli ty prapředkové, tyhle duchové, aby tam šla, tak ji tam nepustí, že jo. Vzduř historii hry, díky moc. Jinak přeji vám všem krásný večer. Dětem nepatří sirky do ruky, ale když jsme v jeskyni, nesmíme být pod mě, že jo. Jo, tady je to vysvětlený, koukám. Ne, není to upír. Ale ta entita prostě měla ráda strašně krev. A řekl bych, že ještě nebude konec s tímhletím. No, podpálit kamení je těžký, no, ale proč ne? Můžeme to zkusit. Nebo zkuste to sami. Točí vám na to klacek a klacek. So your decision is made? You leaving? Jo, There's just byla jsem things that tady I jenom have to přes work noc, out. víš. Mohla jsem vám to Things vyřešit. from my past. I svou minulost. I think I'm Takže ready to teď už, face them now. už to You did a lot dokáže for us, Jodie. sama. For us and for our people. Jo. If you don't find what Jestli you're looking for, nenajdeš, co hledáš, Just můžeš come se back k nám here. vrátit zpátky. you'll always find a home here. On se do ní zabouch, to je hezký. Máte tam horkou čokoládu.
I'm gonna miss you. Budeš mi chybět. I tvoje Me too. párky taky. I'll never Ale forget you, nevěřím tomu, že mě budou chybět. Nejsou to komunisti. Od kdy indiáni jsou komunisti? Ashki is gonna miss Viděl you. jsi někdy nějakýho... One day I'll come back. By byl komunista. Co? Tak jo. Lívačka. Děti, nedívejte se, teďka poteče horká čokoláda. Jdem si na záchytce, na kožním. No, pro nás a pro lidi, no. Hey, Jody. Když jsi to opravila You tenhle didn't think střep, we tak just si ho could vem. walk, did you? Hej, mají zvláštní motorku, ona startuje bez toho. Bys měla na indučce kabel. Takže si ji vem, prosím tě. Thanks. Jo, něco podobného jsem měl, ale tohle je nějaká čtyřkule, jo. Tak jo, jako Velvorin. Krásně odjedem. Hej, on je naživu. Vlastně oni umřeli. Takže navahové, ne komunisti. Tak. Rituál dokončen na 91%, políbení Jay je na rozloučenou 47%, Paul ponechán osudu, zachránění duchu. Pak jsem byl v ty noci, tam se mi moc nevedlo. No, pro vysoký lidi, to je pravda. Jak vysoký. Tak jo, odloučení, no. Smyčka dneska straší vtipem. Yeah. Cole? Okay. I'm Jo, recording. nahrávám. Pornografii tady dneska nebudem dělat, jo. Děti, to je jasný. Jenom chceme vědět, co dělají X-meni. Nevím, jak... No, tak řekni... Levá ruka, nebo pravá ruka. Pravisti a levisti. Jdem zjišťovat, co to je a kdo to je. Takže Mátr, určitě Mátr. Ale to osoba, už si vzpomínám, vím, kdo to je. To je paní prodavačka. Prodává lehký použitý gumičky. Je to James na vozíku. Spíš na židli. A pozor, tady bude něco hrát, ne? Can you see Vidíš anything, něco, Aiden? Aiden? Brambory pečený, tati máme splečený, může si je nakrájet. Ona mu říkala tati. No, hlavné nedopalky pro Jody, bohaté lidi. you okay? Jo. Jenom jsem viděla tu paní. Did you see something? Viděla jsi něco? Musíme promluvit. Byla tam malá holka. A stála u obchodu. Laura. Tak ta paní se jmenuje Laura. Jako tam, to je dobrý, ale dobrý, to není vůbec starý, nepoužívám, nepoužívaný, ne. Nathan. Someone named Volala ta Ryan paní Clayton od is here to z see toho you and says you know obchodu, what it's about. prej, že má další slevu. Jo, Yes. je mi to jasné. I'll be Hned back se in a vrátím. moment. Ucnívá pikle. Tak,
Jak se tomuhle říká Cybertron? Ne, toto je zase něco jiného. Počkat. No mi připadá jak ten záporák ze Spidermana 1. Hele, já si Spidermana už nepamatuju. Dobrá. Listen. I never get around to telling her I need more time. No. Professor Dawkins, she needs to come with me today. I have my orders. Jít se She's only mnou. a child. Je to pořád My dítě. assistant and I are the only family she's got. Takže vážení, tady je ten agent a on ji pak vlastně cvičí, že jo? Jo, Goblin na skateu. Jo, počkat, to je v tom filmovém. Jak mu tam tak pak šibne z toho zeleného smradu. She doesn't have any idea what's out there. Podívejte. Dawkins, I see your side Já of vás it. chápu, Alright, opravdu I vás do. chápu. But Ale orders are rozkazy orders, jsou right? rozkazy. You gonna bring her to me or Budete do I mi, have to go get her? nebo... O, pozor, teďka můžu zdrhnout. Nemám moc času. To neudělal správně. Jody, Filmový smrad you come here, zelený. please. Paní a nedopalky. Já jsem měl utíct. Co se děje, Nathane? You look Vypadáš upset. nervózně. Jody. Jody. Paní This is volala, Brian Clayton from že si CIA. tě má převzít tenhle ten pán ze CIA. Agent. Chtějí The zjistit agency wants you více to o těch join their nedopalcích, military school těch program slevách. at Camp Perry. Prostě ne dost. Abych se do toho zamotal moc. Ryan's gonna take care of you from now on. Aha, You have to go with Věřte him, mu. Jody. 50% sloví končí. Hop. You're joking, right? I'm not Dělá going řitní anywhere. otvor. I am not Je a mi child. jedno, jaký can řitní make my own otvor to je, decisions. No one can ale force tohle me je to můj go. domov. Okay, Jody, I know. Tudy já vím. It's difficult. Není to but pro mě jednoduchý. You need to understand, this is a great opportunity for you. Lehce, jo. No one can tell me what to do with my life. Ano, nikdo mi nebude řídit můj život. Listen, Pane bože, Holmes. hele, Holmesová. shit about your Holmesová. pathetic adolescent Mně to je pouting. úplně Alright? upede. You can rant and rave all you want, but you'll shut your Když mouth si and do as chci you're told. zavři hubu. Ne, urazím se. Go Jdi do fuck řiti. yourself. That's it. Let's go. Come here. Jo? Tak jo? Jody, ne. Dneska uděláme zápor, ne? Immediately. Neuděláme zápor, ne? Jody. Prosím. Nech zadek zavřený. Asi musíme nechat stažený zadek a odejít s tím ze CIA, no. I'll go get my things. Sladká 17. Kdy All mě the bylo essentials. 17? We've got Právě v everything we úterý. need at Camp Perry. Kotě. Nemůžu utíct. Třeba to teďka půjde utíct, já nevím, já jsem tady nebyl. Rád bych. Já jsem ho uškrtil, kdybych to stihnul, měl jsem předtím utíct. Počkat, třeba fakt budu moct utíct. OK, jedna kamera. Další kamera někde. Leave me alone! Nech mě na pokoji. Ale já nic nedělám, já ti pomáhám, holka. Počkat, tady něco ještě bylo. Kde pak to je? Dělej, musíme to stihnout. Počkat, můžem zdrhnout? Nemůžem zdrhnout, vážení.
Ale kamery jsem vyřadil. Ona se jednou zmiňovala o tom, že doufám, že v koupelně nejsou jako kamery. Co se stane? Já bych rád, já musím si ten báglo. Třeba to bude nějaká cesta, jo. Moment. To musí nějak jít. Možná. Když už jsem moc venku. Nejde. Ale tam jsem ještě něco nechal. Kde to je? Super. jo, jak ve věznici, já jsem viděl ten seriál, že jo, to je docela prča. Oni utečou z nejvíce zabezpečených nemocnic. No tak co, napadne tě utěk? Proč mi to tady ukazovalo? Já se vejdu i potrubní poštou, teda potrubní tou. Něco tady musí být, neříkejte mi, že nemůžu zdrhnout. Dám si panenku. Vyperujeme ten její brek, no jo, já s tím nic neudělám. Vezmeme si stejný ošacení, stejnou bundičku, řekl bych to jinak. Vezmeme si tu krásnou holčičku, vrátím se do mladých let, půjdu s ní na rande, na čaj. Tak. Takže... Tady ještě je, nebo není? Zajíček, bez něho Trváček, bez něho nepůjde, žolka. Hele, skříň. Počkat. Já chci ale záju. Už dlouho jsem neviděl webku. Je škoda, no. Tohle se webka nehodí, já ji nemám kam dát. Jo. Můžu odejít. Bedvík, ne webka. Jo, Bedvík tady byl. Zůstat nebo odejít? Já zůstanu. Nikam nejdu. Hele, Tamagotchi na skle. Tak jo, a ještě udělám nějakou... Tady ještě něco je? Nezničil všechny kamery, proto to třeba možná... Je tady možnost, nejspíše, že může utíct, ale... Jak? Limoška tady není, ventilačka. Pustíme si pohádku. Ty máš novou televizi, takovou nemám, já mám menší. Jak daleko můžu? No už ne. Okej, no. Zbývá nic jiného než jít. Jo, ona oslepla. Tak jdem. Říkám si pantofle na příští. Hele, a už nebrečí. Už tě to nedeprimuje. Neboj. Rohlíky ti budu posílat. Sakra. Ale budeš mi chybět, princezna. Napiš mi, když ti nedojdou. Vážně mi napiš, když nedojdou. Věř mi. Já je pošlu.
Jo, dostal by I'll always be bačkorama. there for you. Time to go. Jdeme. Jo, se z toho, je to takový trošku depra. Jo, jednou ji vyhodili, po druhý ji přijali a teďka ji zase, jo, snaží z ní udělat zbraň, no. Odloučení. Volili jste si stejnou cestu jako ostatní hráči. Špehování Clintona a Davise, to jsem vyzkoušel. Vyhrožování Claytonovi, to jsem taky vyzkoušel, ale ne na 100%. 3 cesty tady ještě byly. A ještě musím být zlej, až to budu streamovat znovu. Večeře. Já bych si bral spíš tu svačinu nebo něco takového tady. Ano, Jameson v levém rohu a v pravém rohu Michael Meister. Bojuje posledníma kapkama svých sil. Ale co se to tam děje? Jaká šarvátka v publiku. Yeah? Jody. Hey, it's Ryan. Já tady je Ryan. Ryan. I was just wondering if you got my email. Nečetla jsem tvůj e-mail. Jaký e-mail? The one I sent 3 days ago. Před 3 dny poslal. Oni nám poslali e-mail. Víš co? Nějakou poslední dobu zlobí počítač. Co jsi mi psal? Večeře. Dneska v pěkný restauraci. No to je jedno, stejně už je pozdě. Tak někdy jindy. Shit. Co shit? Za mě mrzí. Já jsem si to napsala, ale někam se ho založila. Vážně je mi to líto, na večeři nejdu. Sure, but How about around 8? Tak v 8? Dobře. Yeah, I'll bring a kick-ass bottle of wine. See you later. Takže když si to rozmyslela, bude zápich do nosu. Ona to řekne za mě, no. Tak jo. Aidin. Now I get why you blasted my computer. You didn't want me to see Ryan. It's not your call, Aiden. I can do what I want. Kam rozpolcený, ona jí závidí. Fuck this. We're not gonna zavři start tu this svoji again. díru a nech mě a můj majetek. I can have a relationship with whoever se s ním I prostě want. setkat. This is my life. Je to můj život. Do you A díru v fucking hear nose me? stejně This jak is já my budu mít. life. No tak vidíš co. I happen to think Tak si Ryan is myslíš, že je great. super. He's charming, Chytrej, he's vtipnej. intelligent, he's funny. Mastodon. Think I'm falling Ale for to mi him. nevadí. Yeah. Jo. Yeah, Hora I'm z aware of what happened at testosteronu. the bar. Sedí a čeká na mě v baru. Fuck you for reminding me. Ryan is not like that. Jo. Okay. Dobře. 7 o'clock. 7 hodin. V 8 tam mám být. I have an hour to Mám na to make hodinu, dinner, abych uvařila, tidy up, and uklidila, make myself look good. převlíkla si nosní dírky, vyčistila je tamponama, tyčinkama do nosu. Takže, máme uklízet, Aiden jí tady dělá problémy. Aiden. Moderní děti takhle vlastně uklíze, já se zapomněl, jo, PlayStation. Lol, takže co dalšího zakopeš pod koberec? Hele, boty tam se vejdou taky. Počkej, proč jsi zbrala Dirty clothes finový in the basket in the prádlo bathroom. do koše v koupelně, jo? Kde máš koš v koupelně? Jsem chtěl říct, že jsi bral, aha, tady. Špinavý kalhotky další na sebe. Lol. OK, sprchou nebude? Nevím, proč to dělají amíci, oni vždycky něco chtějí uvařit. Hele, teďka tady bude sexuální scéna, ne?
Jo, to už je moc sexuální. YouTube, nedívej se. Jsou tam vlasy, prosím. A pak jdou na večeři a házej to do koše. Když se holka vysprchuje, už bude 19. Další den. Hele, spadlo ti mýdlo. Jej, oni tam mají ručník. Ještě jednou, já s tím nepohnu. Ono už stačí, že to má 18+, že jo, tahle hra. A pro slabší nátury je to taky. To tak. Vypadá tak skutečně. Proč nemůžu být mladší, abych tyhle scény sexuálně viděl? Tělesný. Když nám je to zakázaný. No a jedince má, ona se aspoň vidí, no, i v tom skle, že jo. Aidin. Mě ji vidí, ale... No ne, do ní ta entita určitě zamilovaná. To má dobrou pušapku. No v tom pase vypadá, jako kdyby splácnul melon a ten melon byl rozhralej, tak nějak, nevím, to spodní tam to nesedí. Vypadá tak nepřirozeně, ale teďka. Jo, tohle je lepší. Ale to tam nemůžu nechat moc dlouho. No. Ale. Come on, baby. Vypadá divně, no. Nepotřebuješ, že jo, máš mě, teď jsem to říkal. Christ, Aiden. Look, you just don't get it. Pušapka dobrá, ale ten zbytek je takový zvláštní. Oh my God, the dinner. Jo. Okay, there's got to be something in the kitchen. Jo. Skočíme z okna, nebo ne? Už jelo, tut. Vidíš to? Tohle je 5. element. Přistane tam taxikem. Možná, že bychom měli zhasnout. Nejde to? Nevím, měla si vzít klasický kalhotky. Tohle vypadá nějak moc divně. Tak co, budeme? Trendy, sexy, elegantní. Budem sexy. Ne, já jsem dal trendy. Oh, hey Ryan. Yeah, whatever. Jasně, I just like něco threw hodila, these old things on protože 'cause- pytel I'm mám I'm čistírně. Obléknout, vrátit. Můžu to vrátit? Super, já to vrátím. Možná je něco lepšího. Že ona si vezme určitě prej ty sexy, elegantní, tohle, že bude sexy? Oh, hi, Ryan. Čau, Ryane. Jsem pro tebe dost sexy. Beru si halenku a půjdu v kalhotkách. OK. Hot. He is gonna see a whole new side of me. Snad ne. A neposlouchej hodně. You might as well just give up, Aiden. Nechceš se už na to vykašlat? Nechám tě tady konzervu. Pro psa. Za to, že zlobíš. Jasný, Aiden. Tyhle, ten čas jako že letí. Že za 10 nestihnu, ještě musím ustládat tenhle bordel. Ne, ona se jde natáhnout, jo. Chill out, Jody. Klidni se, Jody. Okay, just Dobrý, jen calm klid, down. hlavně There's se no need to nenervuj. panic. You're gonna be Ty great. konzervy mám? Jako neměl jít fakt do ty restaurace. A on tam vlastně pak vyprávěl o tom, že... Oh, crap. Crap, he's early. I'm coming! Už jde. Takže donese víno, že jo? A Aidin si dělá srandu. Že zavřeš, abys nemohla nikam jít, protože nemáš bolty. Jo! Já bych předvídat. Oh, good one, Aiden. Moc Okay, vtipný. you got me. Now, open the door. Otevři mi dveře.
Budem klepat. Aiden! Aiden, Aiden, come dělej, on, otevři open mi up! dveře. Nebo si tu konzervu s ním. Vojka, ty vole, to mám být chameleon, ne? Tak znova. 4, co tam bude? You wanna play games? Si chceš hrát? Proč ne? I can play too. Teďka si hrát nemůžem, ano. ID, ji nechce pustit, no. Aj. Aiden, vem si tady něco z koše, co jsem ti tady schovala, když budeš hodná. Já jsem nekoukal na titulky, vážení. Co chceš uvařit? Už bude 8. Hej, tady jdou blbě hodiny, všimli jste si toho? Je 40. A tam je 19:48. To je jak v té jedné hře v Heavy Rainu. To je úplně stejný. Oni neumějí se řídit hodiny. You know, you're wasting your time, Aiden. You're not gonna stop me from seeing Ryan. Jo, dneska se s Ryanem sejde. Jen ty tady má ráda strašně moc. Jsem zvědavý, jak tohle dopadne. Tak, můžeme si pustit televizi, tady jsou nějaký bordelizmy. O fuj! Velice chutný, už tady je měsíc. Pizzu hodíme v oknem, všecko to můžeme vyházet ty odpadky v oknem, oni to tam pozbírají. Už je v kuchyni, abych použil okno, počkat, můžu použít okno? Kde bylo to okno vlastně? Hej, chci okno. Okno. Protože předtím se tam mohla dívat, počkat, tak to bude tady. Ale asi nepůjde, že jo? Nebo to bylo ve vedlejší místnosti. Ne, tohle taky ne. Já nechci házet odpadky do koše, když tady jíš odpadky. No. Yeah, the trash can in the kitchen. No, to nevadí, že je v kuchyni. Vůbec to nevadí, holka, vůbec nevadí. No tak to já holt musím hodit do koše, tam je ho. A ty 3 písmenka dopište někdy jindy, jo? Koš, tamhle. Tak jo. Ještě jsem si všiml, že se tam něco válí. Ty tady nebudeš... To pěkně, Blackberry... Cinzano... V hlavě má vychlastáno... Knížka... Počkat, to je Video Games? Knížky. Okay, on the bookshelf. Poličku. To jak najednou víš, kam to patří, ale že se to tam válí už Bůh ví jak dlouho. Aha. Koukám, je to velký knihomol. Počkej, na tohle to není. Zajímavý, že s tím Rayem nechce, aby se setkala Jodie. Už mi ukáž. Tady. Okay, great. Wolfenstein, ale mají to tam napsaný jinak. Tak. To je jak nějaký binčus? Čekat. Pustíme bednu, co tam běží. Serová zpovědnice. Hop. Ha! Schořela ti televize. Dobrá, tady byla ještě interakce. Já nechci, aby se Ne, ženská. Prostě typická žena, no. Pojď. Musím až lehnout na polštář, ne? Ne, ona si prostě nelehne. Zde máš tolik ovladačů. Joj. Ještě tady. Televize nefunguje. OK.
54, jo? A v kuchyni? Fajn! Kuchyni... za 8:30. Vidíte to, vážení? Fakt, nekecám za 8:30, tyhle, tak co to má za čas? Mají asi z Číny použitý, ne? Já musím sebrat ty polštáře. Come on, Aiden, don't be a pain in the ass. Tyhle ještě takhle jurážet? Má o tebe strach, aby se ti něco nestalo, to je jasný, že? To tady to, neuklidíš to? Ten tác, ne? Dobrá. Říkala jsi, že budeš vařit? Kuchařka. Pro šmudly. Gotta find something I can make in 1 hour. Za jakou hodinu mám přijít v 8? Asian beef. I mean, that looks good. Nechápu, proč je na tom. Jsou cukrkanle, zákusky a to, a vevnitř máte flambovaný maso, jo, a tak dále. Trošku se jim to nevyvedlo. It's not too complicated. Není moc komplikovaný. Jo. Curried chicken with oven-baked vegetables. Upečeš, uvaříš kuře. It'll take some time in the a házíš oven. tam hodně curry, dáš trochu sole. Hlavně to trochu připálíš. Ano, to je úplně dokonalý. I mean, it's not exactly gourmet, Nic but pro labužníky, no ale... preparation, no mess. I mean, Jasný. it could be an option. Pej možná není. Ne, pizze ne. Máme hovězí. Kuře na curry. Yeah, chicken To curry. jsem dlouho neměl. A little down-home flavor. I mean, he's gonna love that. Ale prosím As long tě. as I don't fuck it up. Fucking up. Ano, doufám, že to poděláš. Takže kuře budeme mít kuře. Rajčata, pepř a sůl. Nevím, proč do toho rveš citron. Kuře na curry a do toho cpe, co to tam má, rajče. Oj. Teďka nevím, jestli chce Aiden pomoct. Thanks, Aiden. Musíme dávat pozor, co budeme dělat. Dneska dojde na ketchup? Nepláč. On přijde. Ježkovi oči tyhle ty. Mohla použít nůžky. Tady to vysype, ne? Vůbec bych se nedivil. So far, so good. Zatím to jde. Teď si zatím nic neudělala. Chtělo by to nějaký hrnec nebo pekáč. I když pekáč tady jeden vidím. V pohybu. Dál. Jo, už tam je. Není to ten agent ze CIA? Nepůjdu otevřít dveře? Tak kde jsou ty dveře? Jenská, kde jsou ty dveře? Ne, v ložnici rozhodně nebudou. Kamera je trošku občas divoká. Dup, naslepo musím jít. No, chovej se slušně, prosím. Tohle je pro mě důležitý a tak doufám. Je to on. Chateau Margaux, 2001. The guy in the store said it was a pretty Když ho good year. posíláš do řiti a teď ho zveš k sobě. Je mladá, je žhavá. What do you Posaď say? se. I'll get the Já ti přinesu skleničku. the thing that opens the wine. Něco na otvírání. Hele, bude ti stačit zapalovač, jo? Na otvírání od hrdla.
Vezmete takhle ze spoda, tady jak je hrdlo a začnete to nahřívat, až punt vám vyjede, ale nejdřív se sundejte ten alobal z toho. Tak. Kdybychom jim tak donesli. Počkat, skříňka. Ty máš skřínky všude, to? Cool Parádní apartment. byt. Huh? Jo, Yeah. taky se mi thanks. líbí. Aiden, Aiden, for fuck's sakes. prosím. Vařit se nebude? A čekám na večeři. Šuplíku. Ale že to praskne nebo něco. Potřebujete, aby byla více hybnější. Tak jí dejte skleničky do ruky. Jo. Tu. No, vem si to. Byl jsem taky nafrněná, já bych byl taky nafrněný. A připomíná mi to jednu herečku z Beverly Hills. You want me to open it? No, I'll do it. Ne, zvládnu to dobře. Ježkovi oči, tohle tady ještě vážení nebylo. Kroužit na myši. Jo, a po čtvrtý, dobrý. Jen to tam nalej. Ředěnej kečup. Nebo řepková šťáva. To your new apartment. Yes. It's my new apartment. No to je můj nový byt. Oh, so when did you move in? Jsem se vůbec nestěhovala. Před A pár couple weeks týdny. ago. Yeah, the agency found it Našel for me, jsem je a all vlastně se furnished and zařídili everything. všechno Which is- okolo. It's actually Úplně the poprvé, first co bydlím place I've ever takhle had, just by myself. sama. So it's weird Takže je to getting pro used to mě the moc idea. velký byt, víš, proto jsem tě pozvala. And how A co about you? ty? Where do you Kde live? bydlíš? Oh, I, No, have já a bydlím place just kousek outside tady of town. odsaď. Yeah, it's small, but you know, it's got a little garden and it's pretty quiet. And did you grow up Tady here? vyrostl. No, I was born in Vyrostl Oregon. jsem na střeše, My přestěhoval parents and jsem brothers se do still live there. obchodu. But A I teďka moved out pomáhám when I was tatínkovi. 16. 16. Tatínkovi? Oh. Did you get kicked out or something? Jo. Vykopl mě things z were domu. pretty Když jsem chaotic byl at home. hloupej. A My něco jsem stepfather liked tačkovi to beat me when he had too provedl. much to drink. And I just Nemohl decided to jsem get to out vrátit before one of us zpátky. went too far. Musím mu vysel 5 babek. How did you end up joining the CIA? I Okres went through byl jsem college, not really knowing what I stařenkou. wanted to do. A přitom jsem jí yeah, I mean, nemokrat. You know, looking for the Takže mě action, travel, vzali adventure, CIA. long enough to Je to realize takový that wasn't for složitější, me. ale dá se to pochopit. And when a CIA agent recruiter approached me, I jumped at it. Nebudeme mluvit o tom mým problému. Takže jsem u CIA, no. Je. You know, Ryan, I actually didn't get around, Nějak nestihla making udělat nic dinner. k večeři. but I Ale could, podívám se go do look in the lednice, fridge jestli tam, if you're jestli máš hungry or hlad, you jestli want. chceš. No, it's okay. pohodě. Don't worry about it. Vůbec neřeš. Zůř, Michale. A možná zítra. Right, well, I better get Plánně going. otestuju s tímhle, What? s tou úpravou You're going kodeku. already? Yeah, you know, it was good to see where you live. I'm glad you're all settled in. Okay, I'll see you Ale tomorrow. chtěl bych tohle celkově dostreamovat, že jo? Yeah. Yeah, tomorrow. Já už odešel. Již máš přece ID, Joey. Yeah, I know it's my fault. I'm such a fucking idiot. Idiot je kráva? To jsem nevěděl. Ale víš, že dává mlíko, takže jsi užitečná. Maybe you're right. Ti to říkám. Maybe he's just not my type. No, není pro mě. A kdo je vlastně pro tebe? I wonder if Ty anyone vůbec is. někdo takový je? I've always got Já you, vždycky to Adam, right? budu.
mít tebe. Je to složitý, no. Tak jo, samota je samota. Večeře selhala. Jej. Mohl se možná uprchnout, anebo to bude, že se mohl objednat pizzu. Tak co to tam bylo ještě? Něco ražněčí, nebo tak nějak. Zamknutá na chodbě. Mohl jsem možná odejít. Takže asi je PPčko takhle, no. Noční seance. Máme právě teďka my, že? Je, pompo. To snad ne, tohle. Běž od ty televize. Takhle blízko nemáš být. 10 metrů od bedny. Dupi, je. Nathan, I'm so tired. Can we go Ty now? pryč. Oh, jeez. Už je to? I'm sorry. Promiň, soustředili jsme se na práci a zapomněli jsme na tebe. I know you've had a long day. Hey. No nápad. This morning, I bought you a book. What do you say we get you tucked in and I read to you? Yes, please. Dostala knížku. I must have left it in the other room. Why don't you go in there and get it? I'll finish up here, and then we can go. Okay? Řekl bych, že tam nepřijde. Aby jí to přečetl. Tak jo, můžeme mu něco provést. Ty bude trošku zlobivý. Ne? Tak jdeme do svého pokoje pro tu knihu a počkáme, až tam Jonathan, nebo jak teďka to zase nevím, bože. Do ty tmy se mi nechce. So, where did he leave that book? Kde tu knížku nechal, no? Počkat, můžem se ho zeptat, kam si položil? Ne, nemůžu. Dobrý vědět. Dívaj. Stop it, Aiden. It's not Není to funny. vtipný. Najdem si knížku. Knížko. Malýho prince. Hledáme malýho prince. Tam něco bylo. Jo, tady je. Sem. Nebo to bude Barbie konečně končí. Aiden? You doing that, Aiden? Děláš ty, Aiden? Já bych řekl, že to nedělá Aiden. To myslíte, dělá to Aiden? Řekl bych, že ne. Ale starý záznam. Nový bonus, paráda, dlouho žádný nebyl. Dobrý, dobrý. Uj. Kdo to je? Vážení, tohle se mi vůbec nelíbí. You found it. No ale proč nechal na tom takovým blbým místě jako? Jody. Co se děje? Jody, you okay? You look pale. Je úplně bledá. Hlavně je úplně unavená. No tak na to ne, musíme jí dát spát. Yes, hold on. Nathan, it's for you. To je pro tebe. Teď já předpokládám, že to byla jeho rodina. Nathana.
že ona je viděla. Jo. Je to tam. A ser skóruje. Radši kdyby přijeli. Že mi řekněte tady do titulku, že měli autonehodu a mě práskne v hlavě. To je žena. Dcera, vraceli se od matky. Sejmul je kamion. Byl řidič. Proti směru. Plasta u toho whisky. To je jasný. Hej, vážení, já bych si, kdyby byla hra Colombo, tak já si tohle, já to musím zahrát prostě, to jako... Umřeli. Judy, jdeme do postele. A tam je, ty zůstaň tady, hned jsem zpátky. Tak jdeme, Judy. To je šok teda. No začíná se to pěkně vyhrocovat jako. Všechny, co jsou s Jodie pohromadě, tak mají buď úmrtí, nebo přijdou o někoho. Jak tady můžete vidět, co jsem všechno už prošel. Jamal Sheikh Sharif, one of the most dangerous warlords in the country. He commands a heavily armed militia, using it to control several important districts in the city, which means none of our humanitarian aid is getting through. You have to find Jamal and eliminate him. Aha. He relocates twice a day. Nerad to přerušuju, ale tenhle ten týpek, co je na ty fotce, tak to je Call of Duty Modern Warfare, nebo něco takového, a tam ho jdu já zachránit, nebo je to Advanced Warframe, tak nějak. A tady ho mám za úkol zlikvidovat, takže vlastně některé hry mají návaznost na některé hry, což je zajímavý, že jo? Last time we pinpointed him was at the Zanaki Hotel, which is right here. Zanaki. Not much of a chance he's still there, but it's as good a place as any to start looking. Můžeme to tam zkusit. You'll be on your own this mission. No direct engagement with the enemy. No backup. You identify and eliminate your target, then activate your GPS beacon so we can extract you. We need to get you out before sunrise, so don't waste any time. The last American soldier that was captured here was pulled to the city behind a jeep. They found his head, one of his legs in a fishing boat. I wouldn't recommend it. Pěkný humus, jako. I'll be back before they even realize what's happening. Už zpátky dříve, než si všimnou. Dej na sebe pozor. Chce by se ti něco stalo. OK, další polibek v této sérii. Děti, dívejte se na žvíkačky, Pedro. Pokud se ještě vyrábí za korunu. Aha! Běžte se zahrát videohru, no. Jaj. Přistání ve Vietnamu, Tichomořské moře. Good luck, Jody. Tak vážení. Tady ta mission. Jste mohli vidět, že jsem dělal náhledák u Heavy Rainu. Čekej, nemá žádný přímý střet, nemá žádný posily. Koukni si, jestli tam nejsou vojáci. Tak, předpokládám, že tady bude velký rozhodnutí. Buď bude mít 9 u hlavy, lebo fakt nevím. A už je moc daleko. Já ho chci dostat.
Nebo vyvoláš poplach, nechoď tak daleko. Musím se přiblížit blíž. Kde je ten druhej? Ten zalez do baráku. No pojď se podívat, pojď. Chtěl bych mít 100% po dlouhé době zase. Jdu. Tohle je na ostro. Druhý mi zmizel a to není dobrý jako. Potřebuji dostat dál, jo. Kde je ten sičák? Tamhle. Žádný posily, vážení. Žádný posily. Jody, ID, všecko. Můžeš něco udělat. Ty vole, že sem půjde. No jo, ale kde je ten druhej? Abych je potřeboval taky uklízet, kdyby to šlo, že jo? Můžeš je uklidit? Ne? Je ten druhej. Moc velký rozhled tady nemám teda. To je zajímavý toto. Tam zmizel. Tam se můžu přesunout. Odlep se. Tohle smrdí průšvihem, vážení. Stejně nemám kde schovat. Tady to půjde, přilepit se, nemůžu se tady přilepit. To je pech. Je pech. Dobře. Potichu dovnitř a s velkým prdem ven. Přelez to. Nepřelezeš? OK. No. Není fajn. Můžu uhasit ten oheň, třeba aspoň. Nemůžu. Hele. Že on... Někde šmajdá nahoře. Kde seš? Tamhle. Přivážení, jinak to nejde. Kačenka. Jestli jste neviděli Kačenka a strašidla, vřele doporučuju, tam taky takhle dělají kvak kvak. Určitě tady bude více cest. Jsem z toho moc nadšenej. To můžeme ho uklidit, nebo si od něj něco vzít? Ne. Oj. Tak se tady schováme. Nějaký moc prostý toto. Nemilé. Nemilé, tohle je fakt nemilé. Co to tady je ještě? Ještě moc daleko. Chudáci. Si špatně zaplatili poučaři chudinky. Je tady ještě něco dole? Civil, kde pak seš? I nic není. Ne! To se nepovedlo. Jak teďka nahoru?
Nějaká cesta tady bude, že jo? To není dobrý, vážení, to není dobrý. Have a look around. Vidím. Tohle asi moc stealth nebude. Jo, díky moc. To udělal taky ten kodek, jestli se bavíš o tom, hele. Je to v podstatě úplně totálně čistý. Zjistí, jestli něco nenajdeš. No tady najdu, že jo. Ale tam mě to nepustí. Great. Now let's go. Bezva, tak jdeme. Nevím, jak to bude doprčit. V Battlefieldu. Jo, tam stojí auto, že jo? Koši, kde jste přistáli? Pro mě první neznámo, ne? Takže za tamhle ten končák, to by mohlo být dobrý. O co to je? Odkop se. Občas se stane, že to jakože vypadne, jo, takže... Zatím se tak nedělo. Akorát první stream budu muset přestreamovat. Až k ty zimě. Až tohle dostreamuju. Jo. No a teďka jak dál? Máme přezeď. To je jasný. To není dobrý nápad. Brian. Přelez to, Brian. Nejde přelíst do prčic. Takže Aideen. No? Nový bonus. Je pěkný, ale... Ale hlídka, jestli vidím dobře na autě. Jo, je tam. Tak, teďka je nějak šetrně, pokud možno. Tohle bude problém. 1, 2, 3, 4. 4, jeden je u toho kanónu. Jaj. Kudy se mi já tam dostat? Můžu je obejít, ok, dobrý vědět. Tak. To není good tohleto, podle mě to good není. Běž ale. Se potřebuji dostat dál, jo. Ne. Tady pojď! Ne, ty mě vidí, ty vole, že jo. Já se můžu plazit? Teďka si připadám jak v tom. Do prdele. Ještě ne? Půjdeš jako první, podle mě. No, to mi moc nepomůže. Dobře. Pojď. Aideen helpa. Čokoláda z Uruguaye. Se odlep. Já se potřebuji odlepit. Ne. Hej, tohle smrdí poruserem, jako. Já nemám žádnou zbraň. Nebo mám? Nemám. Dobře, no. Tamhle bych to možná teoreticky... Ne. Ty kráso, já to podělám, já to vidím. Yeah, I know. It's on the other side. Já vidím na druhou stranu.
Jak na druhou? Tamhle žebřík? Je použitelný k něčemu? Počkat. Nebo mám jít na druhou stranu? Počkat. Mám jít na druhou stranu, okay. Dobře, tady to musím obejít. Lep se k tomu! A je, už na mě přišli. Nebo ne? Do křoví se neschováš. Nemí k prdu tohle. Prčit. ماذا فعلت؟ أنا لا أفهم. أنت من مؤيد جمال. أعترف. الجميع يعلم بذلك. لا، أقسم أنني لست من مؤيد. Tak, teďka bude veselo vážení. Get rid of him. No, je to. Jeden rukojmí je zachráněn. Kam se můžu tamhle? Zatím je to dobrý. Velice dobrý. Už na to, že nevím, kde jsou ty stráže, nic, jo. The Zanaki Hotel. Hotel Zanaki. Tak můj cíl je tady. Zase se bude volat přes Origin. Já bych to spíš dal. Přes Origin to minule dopadlo nějak krušně, tak já bych to dal spíš přes Discord. Tady v chatu se ukazuje, tak ten link platí na Discord stále. Na hostování. Takže podle mě to bude lepší přes Discord. Tak, já si vlezu, to je zvláštní hotel, tady bydlej první a poslední. Tiskni se tam. No. Si hurá nahoru, co? Ale co s těma cíčákama tam, aby mě nepostříleli? Další volbu nemám. Už já na ně nevidím. ID nemůžu použít. Budou moc daleko, že jo? Jo, jsou daleko. Vypadá, že nikdo není. Tak to zkusíme. Hurá do patra. Pozor. Čekovat vzpomínky. Je pryč. No tak to je jasný, že tady se nebude zdržovat. Jdeme zjistit, jak to tady vůbec je. No. Z cáru. Jako kdyby Origin fungoval úplně top, jo, tak neřeknu proti tomu nic. Rozpadlá katedrála jsou uvnitř. Určitě ji najdeme. Tak to se mi docela zadařilo, jo. To je ještě ty... tamhle jsou další stopy. Pak to bylo, jo, tady přesto. Se nechci chodit moc zas na světlo. Zvedej to, tam bude starý makovej závin. Zuř, Ríšo, vítej. Ty kráso, lidi, já musím zabíjet pavouka, počkejte.
Ale fakt ho nehorázně velký. Ty kráso, ale mi skočil do ksichtu. Neseš ty potvoráku. Můj taj byl takhle mě vyděsit. Fakt jako. Byste nevěřili. Tak chci natáhnout ty vzpomínku, aby jsem zjistil, kudy dál. استمر بالتقدم أبقوا رؤوسكم إلى الأسفل هيا اتبعوني Uj, takhle dlouho jsem se nepodělal, jako. To jsem si nevymyslel. Ohniště, já bych řekl tak 20 minut jsou pryč. Možná míň. Počkejte, jestli ho najdu, tyjo. Mu nedaruju. Tady máme cíl. Jamal. Jamal. He was here. No, před chvílí odešel, že jo? Počkat. Takže hurá do